Ahoj všichni. Já jsem Tereza Ramba a moc ráda vám povím o tom, jaké to bylo pracovat na novém filmu o Bambim, Koloušek Bambi se vrací. Tento projekt byl pro mě opravdu výjimečný, protože jsem vždycky milovala příběh o Bambim. Když jsem dostala příležitost být součástí tohoto nového zpracování, byla jsem nadšená. Tohle není jen tak ledajaký animák. Je to film, který kombinuje moderní technologie s klasickým příběhem, aby přinesl něco opravdu jedinečného. Naše produkční tým strávil měsíce výzkumem a přípravou, aby zajistil, že každý detail bude co nejvěrnější. Chtěli jsme vytvořit něco opravdu speciálního. Film, který vystihuje krásu a nespoutanost původní knihy od Felixe Saltena. Příroda hraje v tomto filmu klíčovou roli, a proto jsme se snažili zachytit její nádheru a divokost co nejpřesněji. V téhle nové verzi se vydáme hluboko do lesa, kde potkáme Bambiho, ne jako kreslenou postavičku, ale jako skutečné kolouška. Naše technologie nám umožnila vytvořit realistické zobrazení zvířat, které divákům umožní cítit se, jako by byli skutečně v lese s Bambim. Uvidíme svět jeho očima a prožijeme s ním všechna dobrodružství a nástrahy divočiny. Bambiho cesta je plná emocí, od radosti z objevování nových věcí až po strach z neznámého. Každý okamžik je pečlivě zpracován, aby diváci mohli prožít všechny tyto pocity spolu s ním. Tenhle film je oslavou přírody v její nejčistší podobě. Chceme, aby diváci nejen sledovali příběh, ale také se zamysleli nad krásou a křehkostí přírody kolem nás. Je to připomínka toho, jak důležité je chránit naše životní prostředí. Je to příběh o životě, ztrátě a odvaze najít v sobě kus divočiny. Bambiho příběh je univerzální a dotýká se nás všech. Doufáme, že tento film inspiruje diváky k tomu, aby se více spojili s přírodou a našli v sobě odvahu čelit výzvám, které život přináší. Jeden z největších rozdílů mezi naším filmem a Disneyho klasikou je, že v něm hrají skutečná zvířata. Místo animace jsme spolupracovali s úžasnými chovateli a filmaři, abychom zachytili autentičnost Bambiho světa. Nebylo to vůbec jednoduché. Natáčet zvířata v jejich přirozeném prostředí přináší spoustu výzev. Museli jsme být trpěliví, pozorní a respektovat jejich prostor. Ale výsledek stojí za to. Zvířata dodávají příběhu realističnost a hloubku, které by animace nikdy nedokázala. Práce se zvířaty znamená počítat s nepředvídatelným. Každý den přináší nové výzvy a překvapení. Každý den na place byl dobrodružstvím. Nikdy jsme nevěděli, co nás čeká za dalším stromem nebo v další hodině. Nikdy jsme nevěděli, co nám les přinese. Ranní mlha a sluneční paprsky vytvářely magickou atmosféru, která nás inspirovala. Někdy byla zvířata hravá a zvědavá, což nám umožnilo zachytit jejich přirozené chování v celé své kráse. Jindy plachá a schovávala se. Museli jsme být trpěliví a respektovat jejich prostor. Museli jsme se přizpůsobovat jejich náladám a chování, což často znamenalo měnit plány z minuty na minutu. Flexibilita a rychlé rozhodování byly klíčové, ale právě tyhle výzvy dělaly tu zkušenost tak obohacující. Každý úspěšný záběr byl důvodem k oslavě. Naučili jsme se spolupracovat s přírodou, ne proti ní. Tento přístup nám umožnil získat důvěru zvířat. Výsledkem je film, který působí přirozeně a autenticky, jako skutečná oslava síly přírody. Každý záběr je poctou kráse a majestátnosti divoké přírody. Tento film je naším darem světu, připomínkou, jak důležité je chránit a respektovat přírodu. Jako vypravěčka jsem měla za úkol provést diváky Bambiho cestou. Bylo to pro mě velkou výzvou, protože jsem chtěla, aby každý divák bez ohledu na věk mohl prožít příběh stejně intenzivně. Chtěla jsem, aby můj hlas byl příjemný a zároveň poutavý, aby uklidňoval a oslovil diváky všech věkových kategorií. Každé slovo, které jsem vyslovila, mělo svůj význam a já jsem se snažila, aby to bylo cítit. Pamatuju si, jak jsem trávila hodiny ve studiu a snažila se najít tu správnou intonaci a zabarvení pro každou scénu. Bylo to jako hledání dokonalé harmonie mezi mým hlasem a obrazem na plátně. Chtěla jsem zprostředkovat emoce příběhu, aniž bych přehlušila vizuální stránku. Každý nádech, každé slovo muselo být pečlivě promyšlené,
aby diváci cítili to, co jsem cítila já. Bylo pro mě důležité, aby vyprávění působilo přirozeně a lidsky. Jako bych ten příběh vyprávěla kamarádovi. Chtěla jsem, aby diváci cítili, že jsou součástí příběhu, že jsou tam se mnou. Doufám, že můj hlas dodává filmu navřelosti a intimitě. Věřím, že když se diváci ponoří do příběhu, můj hlas je provede každým okamžikem, každou emocí a že si z toho odnesou něco krásného a nezapomenutelného. Bambiho cesta nás provede od jeho prvních nejistých krůčků jako novorozeného kolouška až po jeho dospívání v mladého jelena. Jsme svědky jeho proměny z hravého a nevinného tvora v silného a odvážného vůdce. Cestou Bambi zažívá radosti i strasti lesního života. Nachází si nové přátele, učí se cenným lekcím a čelí svým strachům s odvahou a odhodláním. Jeho cesta je cestou sebepoznávání odolnosti a neutuchající síly lásky a přátelství. Stejně jako původní příběh, ani náš film se nevyhýbá drsné realitě přírody. Bambi čelí nebezpečí, ztrátě a neustálé hrozbě lovců v lese. Jsme svědky koloběhu života a smrti Bambiho očima a učíme se s ním o křehké rovnováze přírody. Ale i tváří v tvář nepřízni osudu je tu krása a naděje. Bambiho příběh nám připomíná, že i v těch nejtěžších chvílích můžou láska, přátelství a nezdolná síla přírody zvítězit. Bambiho příběh je silnou připomínkou toho, že růst často přichází s překonáváním strachu. Vidíme, jak se Bambi mění z bázlivého kolouška v statečného mladého jelena a učí se s odvahou a houževnatostí překonávat nástrahy lesa. Poznává důležitost rodiny, hodnotu přátelství a sílu, která vychází zevnitř. Prostřednictvím Bambiho zážitku si připomínáme, že i ti nejmenší z nás dokáží překonat překážky a vyjít z nich silnější. Jedním z nejpůsobivějších aspektů filmu je jeho zvuková stránka. Od šumění listí po zpěv ptáků, zvuky lesa ožívají s úžasnou čistotou. Slyšíme jemný vánek větru mezi stromy, hřmění boušky a tichý šum řeky. Tyto zvuky vytvářejí atmosféru a přenášejí diváky přímo do srdce Bambiho světa. Bambi je příběh, který oslovuje diváky už po generace. Jeho témata lásky, ztráty, odvahy a důležitosti přírody jsou nadčasová a univerzální. Tato nová adaptace zůstává věrná duchu původního příběhu a zároveň nabízí svěží pohled na tuto milovanou klasiku. Je to film, který si získá srdce dětí i dospělých a připomene nám sílu a krásu přírody. Ať už se vracíte ke svému dětskému oblíbenci, nebo se s Bambiho příběhem setkáváte poprvé, tento film nabízí něco skutečně výjimečného. Je to šance znovu se spojit s přírodou, oslavit sílu lidského ducha a znovu objevit kouzlo tohoto nadčasového příběhu. Vezměte své rodiny, své přátele a vydejte se s námi na tuto nezapomenutelnou cestu do srdce lesa. Práce na kolouškovi Bambi se vrací byla neuvěřitelným zážitkem. Byla to čest podílet se na oživení tohoto milovaného příběhu novým a inovativním způsobem. Doufám, že tento film inspiruje diváky všech věkových kategorií k ocenění krásy a zázraků přírody a k objevování divokosti, která dřímá v každém z nás. Děkuji, že jste se ke mně na této cestě přidali.